Čau, vítám tě u nového videa. Dneska jsme si vlastně připravili takový dost čílený projekt, protože se mi ozvali z Xboxu. Sám víš, že vyšla nová Forza Horizon 5 a napadla nás taková šílenost, že použijeme designy od designérů, kteří kreslí po těch domech ve Forze. Uděláme design na auto a přeneseme ho do reálného života. Je to všechno extrémně narychlo, všichni jsme to úplně vyhrotili, ještě v Anglii jsme to řešili vlastně s centrálou. Dorazili jsme dneska za klukama do Opavy, do Vrepkaru, protože ti řekli, že to hecnou úplně narychlo. Vytiskli jsme ty věci, vybrali jsme auto, které uvidíš za chvilku, možná se hodně ve vlogu, a nalepili jsme na něho tenhle design. Takže jdeme se na to podívat. Tak, my jsme u kluku. Jak můžeš vidět, kapříku zaber auto, je to Evo. Já jsem to točil ve Weekly, dali jsme to rozmazané, takže furt to nebylo úplně jasné, ale v Anglii se rozhodli vlastně proto, že uděláme Evo. A je to proto, protože si myslím, že to je k Forze jako nejvíc ikonické auto asi. A je tam ve Forze a bude tam překreslovat ten design. Spíš by to mělo možná naopak, že bychom nakreslili první ve Forze a pak ho dělali na auto, ale děláme tak, že uděláme na auto a překreslíme ve Forze. Michael, co ty tam děláš? Čau. Zatím ještě stále vyloupáváme na hladky všechny možné. To je nejlepší činnost, že? Vyloupkávání. Každopádně, ukážem si teďka celý ten design, jak vypadá na zemi. A tu finální podobu si ještě úplně ukazovat nebudem. Ale to jsou tady, to je zrovna možem takové... To jsou detaily, no. Na přední okno, třeba nalepka. No, asi celé to bude vypadat tak, že tam budou jenom dva tyhle čtverečky a to všechno. No asi tak, takže to bude mít rychlo toho. Jo, to bude rychlovka. No, to za hodinku jdem domů. Tak. No, víš vůbec, jak to vzniklo? Říkal jsem ti to, nebo ne? Vůbec nevím. Ono to vzniklo tak, že vlastně se mi ozvali, že pořád ta nová Forza. A vlastně v té Forze umělci kreslili přímo v Mexiku. Na baráky nějaké své jako umělecké díla. Jo, chápu. A ten design, co jsme vybrali, toho medvěda, tak to je prostě nějaký typek, ze kterého má nějakou exkluzivitu úplně. A vlastně on to schvaloval, že to jako, že může takhle být. Což je úplně halus. A vlastně byli na výběr dva, byl ten medvěd a potom a nějaký lev. My jsme se nakonec rozhodli pro toho medvěda. A do toho vlastně, pokud si viděl Weekly vlog, jak jsme rozbalovali ten kanistr, tak já jsem Michaelovi už ukazoval ten ovladač, protože on nevěděl, proč vlastně jsou po celém autě modro-růžové fleky. A je to proto, že jsme vlastně přenesli ty fleky z toho ovladače na to auto, plus třeba ty páčky, jak se tam ty páčky jeden užívá, jenom tak. Proto jsem říkal, že chci každý dostat to jiné, že to jako evokuje ty páčky. Takže bude to jakoby spojení toho uměleckého díla, které je na těch barákách, a ovladače z Forza Horizon 5, o který si už brzy budeme dělat soutěž, jak jsem slíbil. Ale teďka se jdem asi vrhnout do práce, ne? Jo, a je to stínem, protože já jsem Michaelu říkal, Michael, jsi si jistý, že nemáme jít dvěma autama, že to stínem? Jasné, to stihneme za večer, úplně v klidu. A už to tady je. Je to výzva, jako zatím jsme se trošku zasekli. Kliky, takže to musíme opravit. A jak se dostaneme na ty Prahy, a už to jede, takže no, možná... Pár felerů tam jako pro nás je, ale není to nic, jako s čím jsme se asi neporadili. Ale reálně tu nebudeme dělat do rána. No... Řekni to už teď. Už to bude, no. Já si myslím, že to budeme dělat. Každopádně to vzniklo i tak, že já jsem to nechal úplně na nich. Nebyl jsem z toho nejdřív úplně nadšený, ale pak vlastně... Jako do poslední chvíle to bylo takové, že prostě na tom blueprintu ty barvy byly takové mdlé, jo. Já jsem říkal taky, ale my si myslíme, že to bude hezké, jo. To já nevím to, pak jak to vyjelo z tiskárny ve finále, tisklo se to na 12 barevce, tak ty barvy tak šileně vystoupily, jo, že to auto bude umělecké dílo, jo. Já si myslím, že to bude zajímavé a každopádně... Pro ty, kteří budou teďka chtít psát, že proč to nenecháme čisté a tak, to auto bude zpátky čisté, akorát chcem to teďka trošku oživit, chcem to prostě k nové Forze udělat, protože s tím budeme ještě dělat dost zajímavý projekt přímo s Xboxem, takže to auto bude zpátky jednou žluté, ale teďka ho chcem prostě... Takže si lidi mají jasně na co těšit, když jako... Já si myslím, že to bude stát za to. Jako, diskutovali jsme docela často o tom, jestli to tam dát nebo nedát, nebo jak to udělat. Tak je to, hele, je to poleb a poleb je změna, která se vždycky vrátí, jo, takže... Přesně tak. Proto asi... Já si myslím, že to bude hodně divočinka. Když to pojede po cestě, tak to asi nepřehlíbí. To ne, no. Jestli nevím, jestli to můžu zmínit, ale bude to takový asi jako Randolph 2, no. Jako já jsem narobil... Teoreticky, jo. Jako, je to úplně něco jiného, ale já jsem třeba zažil vlastně, jak jsme dolepili to jeho auto a jeli jsme ho přestávat do toho Ústí. Aha. Tak nás lidi naháněli, prostě po cestě naskakovali videa, prostě že ho někdo zahlídl, a to vlastně nikdo neviděl. Takže si myslím, že to bude asi něco obdobného. Já si myslím, že jo. Že
Zítra tě budou lidi nahánět, no. Jestli to stíhne. To stíhne. Když říkal, že jo, takže uvidíme. Já musím ještě zajet do Prahy pro to křídlo, mám tam ještě křídlo. Takže ono potom jako celek to bude vypadat podle mě krutě. Myslím, že to bude dobré. Je to celé inspirované Mexikem, ovladačem. A víc už ti neřekneme, proč si jdem lepit a můžeš se těšit na výsledek. Jdeme na to? Jdeme na to. Co pak to děláš? To se připravuje vlastně folie na kliky. Jo, že vlastně ty, jak máš ten polep, tak sundáš kliku, nalepí se polep a aby potom vlastně ta klika do toho perfektně zapadla, no, aby byla prostě celá nalepená, byla graficky pěkná, tak si vlastně necháváme připravit ten díl na tu kliku extra. Vlastně nalepí se ten polep podle toho printu, se vlastně nahodí ten medvěd na ten bok s tím, že máš vytaženou kliku. A potom tohle je vlastně tak velké proto, že ty nevíš, jestli ti ta klika vyjde sem, sem, sem nebo sem. Takže vlastně pak vlastně tu kliku nasadíš do toho polepu, hodíš to přes to, vytáhneš to, dolepíš tu kliku a ona ti vlastně na 90-95% graficky zapadne přesně do toho konceptu. Takže vy vlastně v takový velký kus kvůli třeba klice, která je třetinová. No klika je ve finále takhle velká, no. Ale je to o tom vlastně, že ty ve finále je to, je tam se tak vlastně máš ten blueprint na tom zrcadle. Tak ty přesně nevíš, jo, že je to zmenšenina a ty nevíš, kam ti to přesně vyjde, jo? Že jestli ten medvěd bude o kousek vzadu vpředu, jo? Jestli to prostě sedne na 100%, takže si necháš radši udělat větší čtverec, aby si viděl, že tu kliku trefíš, jo? Že se ti nestane, že ta klika ti vyjde třeba tady. No a tím by si neměl z čeho nalepit, že? Teď řešíme, no, tak aby si viděl, co tady děláme, jo, teďkom. Tak vlastně teďkom umisťujeme ten pole, jo? Připravujeme si prostě, dle, tady máš návrh. No, jak to má vypadat, tak vlastně tady přenášíme jakby 2D do 3D. Jo? Takže teď to ustavíme, zaklopujeme si to, stáhneme to a už jdem na to. Čau, Mauko. Ahoj. Co tu děláš? Přišel jsem si tady pulpat folii. Ukáž? A jde ti to? No, snažím se, tak snad to jde. Nejzodpovědnější činnost tady. Ležím, držím. Já jsem součást tady pracovního procesu. Takzvaná klika. Majko říkal, drž, držím. Na vrakoviště, víš to? Uh-huh. Už říkal, že to nebaví, že to na díly bude. Je tam. Drží ještě. Jo, to ještě tady zvláčené. Co čím to víš pětlem ven? Tak, dobré. Musí jít umít. Ukáž? To je celé totiž navoskované zemí. Aspoň dovidět, že jsi pracoval. Jo, trošičku, no jen tak, aby se neřeklo. Kráme bokem, ať nám to tady nevadí, to domluvu vátko. To by Lukášovi nevadilo, kdybych do toho přiskotkal jeden, ne? To bylo jenom takové nedomluvení s jedním šroubkem. I was just bugging on something, but you know I forgot it. I know you got up on feelings, so I had to go toss them. Hope this romantic, you got me, say I know what I want. Betrayal, the lust of deceiving, and it's all that I got. Leave it all back in the past, yeah, gotta give me this bag. Screw it, I'm back to the future, got DeLorean gas.